Ahoj, perfektiáci! Zdraví vás Míša, lektorka angličtiny z jazykovky Perfect Word. Moc vás vítám u dnešního videa, ve kterém se společně podíváme na to, jaký je rozdíl v použití vazeb it is a there is. Velmi často se setkávám s tím, že studenti mají občas tendenci tyto dvě vazby zaměňovat, proto jsem se rozhodla natočit pro vás toto video, ve kterém si vysvětlíme, jak se tyto dvě vazby používají. Vše si ukážeme jako vždy na příkladových větách. Pojďme začít vazbou it is. It is cold outside. Venku je zima. It isn't very hot today. Dnes není moc teplo. It is dark in the forest. V lese je tma. V češtině překládáme tyto tři věty, respektive ta podtržená slova, jako podstatné jména. Je zima, je teplo, je tma. V angličtině jsou ale tato slova přídavná. Cold, studený, hot, horký, dark, tmavý. Z toho důvodu ve větách typu je tma, je světlo, je zima, je horko, musíme použít vazbu it is. It je zde podmět. Říkáme vlastně, co je to. It is. A poté říkáme, jaké to je. It is cold. Doslovně je to studené venku. Nebo it isn't hot. Není to horké. It is dark. Je to tmavé. V češtině ale překládáme vlastně volně tím podstatným jménem. Je zima, je horko, je tma. Můžete si všimnout, že tyto věty v podstatě souvisí nějakým způsobem s počasím. Je to velmi typické, když mluvíme o počasí, používáme právě to spojení it is a potom nějaké to přídavné jméno. Kromě toho používáme vazbu it is také ve spojení s časem, když říkáme, kolik je hodin. It is 2 o'clock, například jsou 2 hodiny. Nebo to můžeme použít s nějakým podstatným jménem. It is her sister, to je její sestra. Když pojmenováváme, co je nějaká věc nebo nějaký člověk, kdo to je. A také používáme spojení it is, když říkáme, jaký je den. Například it is Friday, je pátek. Pojďme se nyní podívat na vazbu there is, kterou jistě znáte jako existenciální vazbu, kterou používáme, když také něco je, respektive něco je někde nebo existuje. Pojďme se opět podívat na příklady. There is snow outside. Venku je sníh. There is a mouse in the cellar. Ve sklepě je myš. There are many people who suffer from hunger. Je hodně lidí, kteří trpí hladem. V této větě ta vazba there is celá zastupuje to slovo je nebo jsou. Potřebujeme tedy vždy použít s nějakým podstatným jménem, které tam tvoří ten podmět. There is snow, je sníh. There is a mouse, je myš. There are many people, je hodně lidí. Když to tedy zjednoduším, tak spojení it is používáme vždy ve spojení s nějakým přídavným jménem, pokud mluvíme o počasí, nebo ve spojení s hodinami, s nějakým dnem, anebo s pojmenováním osob či věcí. Vazba there is se používá ve spojení vždy s nějakým podstatným jménem, když chceme říci, že něco je někde, se něco nachází nebo něco se vyskytuje. To je za mě pro dnešek vše. Doufám, že je to takto srozumitelné. Kdybyste měli k těmto dvou vazbám ještě nějaký dotaz, tak se neváhejte zeptat v komentářích. Ráda vám na vaše dotazy odpovím. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte mu dát like a také odběr našemu kanálu, pokud ještě neodebíráte, aby vám neuniklo žádné z dalších videí. Já vám přeji krásný den a budu se těšit na viděnou u dalšího videa.